Čau, čau, zdraví vás Kuncov a já vás vítám u dalšího dílu z naší série Hunter Story. A dneska je to 19. díl a pokud sledujete, tak jistě víte a už jste to poznali i z popisku videa. Ale co je teda naším dnešním cílem? Samozřejmě jít zase znovu expit a budu říkat asi to, co říkám úplně každý díl, ale řeknu to i teď. Začínám tam, kde jsem přesně minule skončil, takže všechno bude na kameře, jak jsem ji zmiňoval. Už jsem měl hodněkrát náladu nadčít jít expit prostě mimo kameru, ale vždycky jsem to nějak překonal. A řeknu asi další větu, kterou pořád říkám. Slumím si to ve sluchátkách, protože mi to zase strašně hejčí. No to je jedno. Já už jsem teda dlouho nenahrával, tak se na to docela i těším. Já jsem nahrával tak možná 10 dnů, vy to na YouTube možná nepoznáte, protože já měl hodně přetočeno. Hele, to jsem ještě neměl objevený, ne? A dnešní díl, nevím jak bude dlouhý. Asi jsem ho chtěl udělat trošku kratší, zkusím si lognout dungeon. No, dobrý, no. No, tak se ukáž. No, to nevadí. A chtěl jsem si dodělat nějaký tady questy, mission imporable. Jo, takže já jdu sem. Ježíš, no, dobrý. Tak, hele, už chybí jen heal, tak to si počkáme. Zase zajdem Dunga. Nějakýho krátkýho. Jelikož mám málo místa na disku, tak jsem si to propočítal, můžu jen 25 minut, takže kdyby to trvalo díl, tak jsem trochu v prdeli. Ale to snad díl nebude, doufám. Jo, vlastně už můžu si ochočit druhýho peta. A ještě nevím, co to bude. Ale ona na těch lvech je to, myslím si, že docela aj jedno. Jo, počkat, já teď konce nejsem jistý, jestli nemám náhodou dva pety. Beastmastera. No, kolpet. Kolpetu. Můžu už dojít. Ježe, to se nějak laguje. Ty vole. To se trochu laglo, ne? Nezdá se mi? Zdá se mi, nebo je to fakt pravda? O, ten luk je hodně dobrý. Krásno, to jde samo to expandit, ani nevím, co ty u toho budu říkat. Tady nějaký úplně epický. A počkat, tak ten se ještě dělat nebudem. No tak toho dá jeden tady ten explosive shot, tak to ani nemusím jako moc aj střílet, ne nějak. Tak zkus Pete, ukaž svoji damage. Ukaž svoji sílu. No docela dobrý jako. Ti pomůžu. Ty to nějaký jednoduchý, se mi zdá, ne? To asi jsou nějaký slabý mobky. Kolikátky to jsou? 20 z jedničky, no tak není až tak slabý. Ježíš, co můžu vyhodit? Co mám vyhodit? Třeba tohle je úplně k ničemu. Ne. Třeba... Ježíš, co mám vyhodit? To bude půlka dílu o tom, jak přemýšlím, co mám vyhodit. Je. Tak, dobrý. Mě zajímá, co je to za quest, co? Bude bys tak něco na odřezání, jenom někdo tady v prdeli. Třeba tady, no dobrý, tak to bude v pohodě. To si odevzdám. No a pojď kámo, pojď. Už mě úplně taky složil, jo. Ty jo, tak to je teda barec. Šestku. Tenhle naštěstí nesloží k zemi. O, a to nepotřebujeme, protože my máme lepší. No tak Pete, pojď Pete. Jsi slabý raptor, viď? Já už je musím měnit. A já už jsem to několikrát říkal. Teda o těch petech. A koukal jsem se na... Určitě osmi? No tak to beru. Koukal jsem se na Petopiu. A tam jsem zjistil... Nebo ne zjistil, tam jsem si prostě projídl všechny pety. A nějaký PPčku, nějaký rare jsem se tam koukal, že docela pěkný byly. Ježiši, toto třeba vyhodím, abych si vzal ten bank. A docela pěkný, jako tam byly pěti nějakého pavouka, si chci ochočit do PvP. A pak si chci ochočit nějakého tankovacího, ne? Expení peta? Level 24, výborně. Pak si chci teda ochočit toho tankovacího, protože s tím bude jakože expit. S Beastmasterem. A pak budu mít teda na PvPčka, toho bude asi ten survival. Teda ne, počkat, co to kecám. Jo, survival. A po survivalu si pak dám, já už jsem to říkal hodněkrát, já vím. Marksmanshipa.
MMko, protože mě to přijde lepší jak survival díky tady tomu tomu. Ale nevím, jak, co si myslíte vy, každopádně. Já si můžu dělat, co chci, takže... No, kdybyste jako třeba mě někdo napsal nějaký výhody a nevýhody, tak to by mi určitě pomohlo, protože já s tím zase zkušeností nemám, na karty jsem v podstatě nikdy Huntera nedoexpil. Všem tak vlastně si uvědomil. No dobrý. Co to je? No, takže vlastně, ale jako, myslím si, že ten MMkový je dost dobrý, protože jak to v něm v těch PvPčka, tak si tam dost dobře dává, já jsem si koukal nějaký videjka třeba na YouTube, to taky se tam prostě úplně dávají. A survival jsem jako moc nevěděl, že byl nějaký úplně dobrý, podle mě je lepší to MMko. Ale uvidíme, určitě uvidíme, a Beastmastera určitě si chci taky zkusit, protože se mně líbí taky poslední talent. Díky kterým vlastně můžete ochočovat, jak to tam je, Exotic Petty, nebo co to je? Exotic Petty. A prostě máte větší skill pointy s těma petama, to ani nevím co je, to bude určitě něco hrozně dobrýho. Pojď pete, ukaz svojí damage. No takže tak no. Takže jako uvidím ještě s těma talentama. Já vím, že už jsem to říkal jenom pětkrát a vždycky jsem to řekl jinak. Já to vím. Takže ještě uvidíte, jak se rozhodnu a pokud vůbec někdy doexpím, ale já myslím, že jo, protože zatím to jde a pokud mě to nebavilo, tak už bych přestal si myslím dřív jako třeba v nějakých už v 10. levelech nebo 15 třeba takhle nějaké. A nevím no. Nejsem si jistý, jako vůbec. Jo. Nádherně se to expí, nádherně. Takže jako jo. A ještě máme Mountíka už 60-kovýho, 60% takže taky parádní. A co ten dungeon jako? No, heal. No, heal. Jsem myslel, že jsou větší problémy s tankem než s healem. No tak. Ono jak kdy, že jo. Třeba tady to je výjimečná situace a většinou se zání tank, já nevím no. Nevím, tak uvidíme. Ale jelikož už nahrávám dlouho. Ne. Jelikož už nahrávám... Kolik to máme? 7 minut. Ale teď se omlouvám, jestli jste slyšeli něco, nějaký hluk nebo střih, nebo já nevím, co ještě s tím videem udělám. Jakož, no tak se omlouvám, jo. Takže, už nahrávám teda těch 7 minutek a to už bych asi nestihl. Hele, já si vemu tohle pavouka. Jak se to dělá? Tebe, jde zmiznu, ne? Zmiz. Zmiz. Tak a chočím si tohle. Jo, já jsem něco nakousl, už jsem nedopověděl, že? Že... Bych už to stejně asi nestih. To si děláte ze mě srandu, že jo? Že ze mě děláte? Ty vole... Já už to nestihnu, ty vole, pak mě to vyhodí z videa, vole, že to udělá nějaký. Ach jo. A počkej, ale tohle peta nechci jako. No tak OK, no. O, WCčko, co si děláte? Ty vole, WCčko na 24. A to jako, kdo vymyslel tohle? Bože. A nepůjdu WCčko na 24. Ty to mě už nedá ani žádný XP, ne? Úplně k ničemu. Bože, proč tam mají tyho pro 24, já jsem se půjdu už nějaký, nebo kdyby aspoň Deadmines, nebo já nevím. No to už je podle mě nějaký to RFK, nebo Shadowfunkeep, nebo něco, ne. A navíc VCčko, jako, stopky zmizely, že jo, bylo tam 7 minut, že jo, nebo 8. A peta, jakýho peta vyvoláme? Zmizni ho. A ty dej.
Dneska opět. Ale dobrý raptor tady. Jako uvidíme, kolik tam tu bude dávat expo. 300. No tak pokud to půjde rychle, tak OK, no. Ale já budu tankovat, protože je to myslím si, že je jedno, ne? No dobře, tak ne, tak běž tanko. Tyjo, ty to tam dám sám, ne to. No běž, Pete, běž. Ty vole, trošku si to agruj, ne? No, dobrý. Budu trošku spěchat, protože... se trošku bojím. Abych to stihl, protože dejme tomu, že můžu nahrávat už nějakých 20 minut. Když tak to jako lívnu jako rebel, no prostě. Ježiši. Jak jsem tady 24, tak to se tady cítím prostě úplně... To, a to bych asi neměl, no. Takže nějaký lepší než ostatní, protože to určitě nejsem. No, kdybychom si měřili damage, tak jako nevím. Tyjo, to heal, to je heal, nebo co to jako má být? A pojď. Já bych si měl trošku nastavit na nějaký čísilka. Ty vole. Co to je za heal tohle? Já bych si měl nastavit na nějaký čísilka jako... ten petův atak a takhle. Ježiš, tak to zabij. Protože... pak na tohle klikám jak debil a zdržuje mě to. Si děláte srandu ze mě, ne? A tři druidi a šama, no. Ty vole lidi, já to tady dám sám, půjč, vole. A vole, vidíš, jak se to hraje. A ty vole, doky, jo. Okej, okej, to jsem se neměl dělat, okej, okej, sorry. No dobrý, a dobrý, už je po něm. Feral healer, počkej, to je feral. Já prdel, ne. Ježíš, jako sorry, ale tohle mě moc nebaví. Jdeme i buffy, no, mě je to jedno. No to chci vidět, jak to uhýluje. Borec. OK, tak jdem na to, pojď. Pojď kámoš. Ježíš, prodávám debilní zbyk z PvP. Pojď, ještě to tady klikám, jak mu. Vole. Si děláte srandu, že já zabiju jednoho dřív, než vy tři jednoho. Ježíšmarja. Asi se nad tím nemá cenu zabývat, jo. No i to dáme sami s tankem. A po tanku, tak jdem dát dům. Ježiš, bacha. Jo, ty už ho opustil, jako target, jako jo. Okej. Počkej, takže tohle si vemeš. Okej, tak dobrý. A teď pro tuhle borku. To si děláte sranu, co ten šaman tam vyvádí. Když to zase bude na mě celý dům, že jo, už to vidím. Okej, takže pojď. Exploziv a pojď steady. Steady. Dělej exploziv. Tak, co to je tady to? Serpent Sink, pojď. A neuspávej mě, prosím tě, jo? Uspávej si někoho jiný. OK. Teď radši nechci udělat tu damage. To radši nechci udělat. Co já to sprdele, jsem si přebral agro. Belt of the Funk, tak to mě aspoň nechte, nebo to mám, ne? Ale to mám, tak vám to nechám. Ale aj tak jako... jak se jmenuje ten damage? Recount? Tak to bylo jinak, ten příkaz. No počkej, jak to bylo? Lomeno Resound Show? OK. Když si dáte, ty vole, neumírej. Když si dáte poslední fight,
Co se to dělá? Fight Lady Anaconda? Tak se koukněte. Já jsem dal 75% HPček bose. Borec tu dal 13 a tady borec 9. Tak jako, to jako sorry. Ale, to počkej, co děláte, protože to fakt jako, ty vole. Ok, já se nad tím radši zabývat nebudu a jdu dál. Kdyby takový lidi byli všichni jak já, tak myslím si, že tenhle dunk dáme za 5 minut. Ježiš, to dám i já s Petem, prosím tě. Vidíš, Pet to natankuje. Pohoda. Ty vole, tankni to, Pete. Super. Pete, tankni to. Pete, dělej. No, dobrý. Tak, a healuj Peta, kámo. Teď ještě tady borec, jo. Ne, nedávej mi spány, nedávej mi spány. Pojď, Pete. Ok, ok, pojď, pojď, pojď. Steady, steady, pojď. Explosiv. Ty vole. To jsem říkal, ty jo. A dobrý. Tak dobrý. A toho času se fakt bojím jako. Proto tak spěchám tady, ale to je taky. No a počkej, jako co. No, ok. Ty vole. To si děláte prdel, že ten heal umřel. Pak jako umřel. Pojď to dáme. O, dobře, bude to krušný, ale dáme to. Dobře, ten nemrtvý. OK. Tanky taky ne. To dá pet, pete to dá. No, pohoda. Ty vole, tak to je hodně dobrá. Ach jo. To je banda, ty jo. To je tým. Ne. Úplně. Nejlidi prostě. Do kolikátky máš 25? Proč nemůžu jít třeba Gnomergan? O, musím jít debilní WCčko. Já chci vidět, jak dáte tohohle bosse, tyjo. Se koukejte na poslední fighty tady třeba. Vybíjáte Ravager. Jo, prostě. Druid of the Fang. No, ok, tady dal borec. Ježiš, tenhle... Asi já. Ne. Ne, v klidu. Naprosto v klidu. Já neřeším inteligenci těchto hráčů, ale... jo, ne, já to chápu, protože já taky, když jsem začínal s Vovkem, tak jsem na tom byl asi podobně jak oni prostě. To kdybyste, že jo, byli na ofíku, tak se vám prostě tohle nestane, ale tak to beru, asi tady mezi tím zabiju borca a ani se mi nedotkne. Šum, šum, no. A vidíš, vole. A tak jako, co to pak je za dunk? Sorry, hoši. Ale to fakt nechci jít. Fakt sorry, hoši. A to až v příštím díle ten... No počkat, pet. Call pet. Jasně, ok. Dismiss. Vy se asi říkáte, že jsem debil, že jsem to livnul. A dobrý. A oh, to je nějaký bubnutý. Ty jsem tohle. O ty vole, to je jedno. Ty vole, no. Co jsem debil, že jsem to leavenu si říkáte, ale jako fakt sorry, ale prostě... Mně se tam nechce zbytečně zdržovat, ale jako jsem měl 7, jdeme tomu, že je 17, jo? Minut. Jdeme tomu, že můžu narávat ještě do té doby, než tady bude třeba 15, tak nějak. Takže určitě ti dáme dash. Jasně, Loren. Tak vole. A ty si tady dáš. Kde máš peta? Dáš tohle jasný. Web budeš dávat, než budu chtět já.
A já nevím, jak se to dělal, abych se dal na svoje. A neříkejte, že jsem debil, že to nevím. Protože... Nemusím vidět taky všechno, že jo? Čekaj, tak zkusíme tě. Jako, ale víš, co bys měl? Aby měl používat tady ty spely a on vůbec nepoužívá. No tak kamaráde, jako takhle by to asi nešlo. Já tady nebudu řešit půlku dílu peta asi, no to si zkusím pak někdy. Já teďka přemýšlím, no, dobře. Až někdy jindy to prostě zkusím. Já jsem to ještě někdo řekl, že říkáte, jsem debil, že jsem to lívnul, ale prostě ty lidi tam... Já nechci s takovýma lidma prostě chodit. Protože to by bylo na hodinu a nestihl bych to natočit ten díl, že? Jejda. Kam borec, Johnny 2v2, teda 3v3. Tak jako co? Je, ale já myslím, že bychom mohli udělat... Ježiš, ta voda mě štve. Mohli udělat to, 25-ku? Jo. Jo, sorry, že jsem teď nemluvil, ale já jsem se nad něčím zamýšlel. A už ani nevím nad čím, už jsem to zapomněl. No to je jedno. Bychom mohli udělat 25-ku a trošku se posunout. A možná už zajít i do jiné oblasti za chvilku, už mě docela leze až na krkem. A to teda ani moc dlouho neexpím, protože teď jsem byl vlastně vlco a chodil jsem nějaký BG. A tak, a tak, a tak. Takže tak. Playing with Hellfire. Jasně, mám plný bagl. OK, já to musím odevzdat, teda odevzdat, co se kecám. Není ty vendor prodat. Ty není vole Boris, který by prodal? Ne, to je Maybox, ne. OK, tady je Boris. OK, prodej mu všechny itemy. Tohle. To je na hovno už, ne? Jo, to prodám. Tohle. No to prodám, to nikdo nebude chtět na aukci takový. Ty vole kraviny. A co potřebuju toho, taky prodám. A taky. A možná už mám volný místečku, že jo. Teď a to je který báglík? Tenhle. Ten druhý od konce, že jo. Jo, tak místo toho dám tenhle. Taky bych si mohl postat ze 16 slotový. A to z jednoho naprosto prostýho důvodu, protože je mám na mainově a nevím, proč si je nepošlu, protože ani nejsou tak drahý vyrobit, no, oni nejsou úplně levný, ale já mám dost goldů, takže mě to jedno, kolik mám goldů celkem. 11 289, no. Tak jako to mě fakt nevadí, když dáme za stovku koupím nějaký bagry, že jo. A stejně až tak aktivně nehraju a prachy se vždycky tím expení nějak prostě vydělají. On jen svodlí, tak co pak mám podle vás brat? Co vám líbí? Mně se líbí docela tohle. Zdravá, dělejte stamku a hit. A je za skript, no tak. Já to vemu, ale prodám to. 100 quest completed, wow. Paráda. Jo, s jinou postavou bych měl teďko možná tak 30 questů, protože já expím většinou tím stylem, že buď chodím jenom BGčka nebo jenom Dungy. A ty questy jakože moc nedělám. Ale když jsem na ty let's play, jako mě ty questy aj baví dělat a nevadí mi to. To ještě aby vadilo, že? Hele, už je tady 15 plus 7, to máme kolik 22, hezky. No, takže... Já to možná ukončím tady v téhle úplně nádherné jeskyni, která září svým žárem.
a oslňuje všechny kolem jdoucí. I tyhle ty pracující lidi. Spíš orky než lidi. A mě bych teda radši ukončil, aby mě teda ten disk nezahlásil. Když se někdo dueluje, jak ty můžete duelovat. Ale taky už neduelovat. Durak, tak co máš pro mě, Duraku? Level mi ještě nedáš? Dirty Seeds. Dirty Seeds, to po mně chceš, abych bral, jo, přesně tohle. No ale to já udělám až příštím díle, víš? To já už teď nechci udělat. Tak se s vámi rozloučím, třeba tady. Dal jsem X-ko, proč nesedíš? Aha, on seděl. Tak třeba tady. Takže, já jsem velký troll a doufám, že se vám díl líbil. A pokud jo, tak mu určitě můžete dát like nebo napsat pěkný koment. Ne, dělám si prdel. No, tak doufám, že se vám video líbilo, no. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám moje tvorba, tak určitě můžete odběr zanechat tam. Já se s vámi loučím a uvidíme se určitě u dalších dílů. A to je asi všechno, co bych chtěl dodat, takže čau čau a užívejte. Wait you for the quest. No to je jedno, já prostě vypnu video. Že jo? Takže čau čau, mějte se. On se mě ptal, čau, no to je jedno, čau. Čau čau čau. Čau.